Ve čtvrtek 24. května vyvrcholil v Kolíně pátý ročník štafetového poháru. Celorepublikového finále se zúčastnilo celkem 16 škol. 14 vítězů kol krajských doplnila domácí základní škola a divokou kartu dostala také škola z Nové Paky, neboť měla nejrychlejší čas ze všech škol umístěných na druhých místech. Kromě žáků jednotlivých základních škol byli na finále přítomni také všichni čtyři patroni štafetového poháru. Vít Miller, Daniel Němeček, Jan Tesař a Patrik Šorm. Ti s dětmi na úvod obkroužili symbolicky jeden ovál a v průběhu dne pak absolvovali malou autogramiádu. Kromě ní se mohly děti zabavit také doplňkovými soutěžemi, které připravila atletika pro děti. O celkové prvenství se bojovalo až do úplně posledního běhu na 8x200 metrů a ze zisku zlatých medailí se nakonec mohly radovat děti ze základní školy v Uherském Hradišti před žáky z Ostravské Poruby a Kamenice nad Lipou. Je to tak, a bude místě Uherské Hradiště. Pro vítěze si přivezme reprezentace ze základní školy sportovní Uherské Hradiště. Tak dnes jste to nakonec dotáhli k vítězství, čekali jste, že by to mohlo dopadnout až takhle? Moc ne, ale bylo to těžké, hodně. Jo, bylo to těžké. Co bylo nejsložitější? Ten běh na 200 metrů, tam jsem se docela bál. Pro tebe? Taky na 200 metrů, jak jsem rozbíjal, tak to bylo těžké, protože oni se všichni procpali přede mě a já jsem startovala až skoro v poslední dráze. Jak jste si užili vůbec celý ten den tady v Kolíně? Já úžasně, už jenom proto, že jsme se dostali tady do republikového kola, tak to pro mě strašně moc znamená. Jo, přesně tak. Jak velká je ta radost z vítězství? Obrovská!